Ahoj, já jsem Jirka, vítám vás u dalšího dílu z naší společné série ze hry Ultimate Chicken Horse. A nejsem tady sám, jsem tady společně s Gamerem a Marvexem. Čau kluci. Ahoj Jirko, ahoj. Čus. Delší dobu jsme to nehráli a vy jste nám přesto neposlali žádný custom mapy. Jsem z toho velice smutný lidi a chtěl bych na vás apelovat. Posílejte nám ty custom mapy, ať máme co hrát, ať máme hrát co originálního, protože to větší zábava. Milý díl se nám to hrozně líbil. Ale protože žádný custom mapy nemáme, tak jsem si řekl, že uděláme to, že si zahrajeme zase klasický, starý, dobrý pyramidy, kde mám navíc otazník, takže uvidím, co tam bude. Nakolik jsi dal kol, Marvexy? Na mé defaultní se tam nechal. Je, to jsi mohl dát na deal, to je pro sraby. Tak to příště dáme na deal, no. Aby to nebylo takový pro sraby teda. Uděláme to tady tak trošku. Tak uvidíme. Takhle. Ať se tam něco otáčí, já mám radši, že ty mapy jsou delší, kámo. Windmill. LOL. Mapa pro tebe. OK. No to jsem bral. Ono to sejm... Gamere? Ano. Gamere, hraješ na klávesnici? Aha. To nechápu, kámo, že to vůbec hraješ. Jo, taky ne. Já hraju na joysticku tady. Já hraju na tom. Na ovladači, no. Další lepidlo. YouTube gamer, dobré je. Dobře jsi to se... Ne, to Marvex má, aha. Můžeme vezme udělat? To takhle. Jo, vezme. Jo, tady to bude dobrý. Jo, už to jde, kámo. Ty krása. To jsem zvědavý, no. Pojď. Já jsem přilepenej. Gol. Dal jsem to. Kdyby to nevezme. Vezme. Ne, tady, ježiš. Pojď, gamer. Dobře, dobře, gamer. Tak už je tě zabila? Jo. Máš ještě... Kdo jí tam ten... dal, jo? Nevím, asi nějaký gamer. Slepičák. Ježiš. Kdo tam dal tu kuši? To by zajímalo, kdo tam tu kuši... Kde jsi tam tak mohl dát? Prate. Kuše, viď? Ty řekne, že... Řekneš si kuši a ona přitom tam takhle... Hej, ty ostatní no, dáty, já to jsem. Mega těžký. Yes. Úplně jsem tam zbytečně uklouzl. Tak už je, viď. Jak to, že to jezdí ta věc? Tak už je, viď. Gamere! Počkej, jak to, že to projelo? Gamere. Jak to, že to projelo? Gamere. To neprojelo mezi tím bžu. Nevím, co je bžu. Ach, tak už je, gamere. A tak už je co, gamere. Tak to je boj, no. To je věčnej boj s ní. Hej, neberte ty ku... Hej, vy jste takový, pane. Nemoje. Gamer to se nejde dokončí, pohodě. A snad máme pravidlo, ne? Ano, máme. Yes. Gamer sbírá kojiny. Jo, a gamer umírá, viď? Na své vlastní kuši. Hej, to... Gamer, ty máš smůlu! Na svůj kuši. Underdog, no? Gamer, už jsi underdog. Pod psa. Hele, pojďme, kytky tam, chybí kytky. Jsem zvědavý na ty kytky. No, to jsou boxerky, kytky boxerky. Ty jo, to bude. Dobrá kytka. Jak se otevře ještě ty dveře, ne? Na pohodu. Ach, tak už je, viď, Jirko. Márok zihrál, ale. Yes. Yes. Dobře, Márok. Ale jsem na tom stejně s Jirkou. Počkej, kudy musíme jít vrchem? Tak co na to říkáte, borci? Dobrá mapa, no. Ale já mi se zdá, že jsem ji viděl někde. Kudy mám jít? A nevím, jak to. Ježišmarja, žiju. Kámo, co tady? Jsem mrtvej. Musíš doleva. Potom doprava zas. Nahoru. Ježiš, tam se propa... Jo. Použil Jirko. Gamer, tam nemůžeš stát. OK. Ty, ale byl jsem blízko. Jo, já jsem hrál na nějakým streamu u někoho totiž. U Vedryho. Já jsem teda docela dost bodů. Kámo, já jsem to hrál u Vedryho na streamu, nebo někde jsem to musel hrát tu mapu. Mně přijde, že jsem ji už viděl, ne? Nevím, jestli to je deja vu, nebo jsem ji hrál. Já jsem ji našel na internetu. Ne. Mám svoje kontakty. Internet. Máš dobrý kontakty. Dík. Ne. Tak je to tvoje gamera. Tak. Když ho spočívá ve tvých rukou. Co to nebojíš, gameři? Oh, to bylo to už takový... To už jsi píchl nožku, ne?
takový, počkat. Tady nevím, co mám dělat. Můžeš jít buď doleva do toho portálu, anebo to proběhnout okolo té kytky. No takhle tohle ne. A nebo skočit dolů a nechat se zabít. Ach ty kuš. Hlavně si mi líbí, jak Marek vzal na těch hodně bodů, že to je. Tak si chtěl bych to dál. Tohle je o to, jestli to vůbec dokončíme, tyjo. No je to takovej detran, tak trošku. Je no. Ach ty kuše. Já nevím, ne. Co... Je, čau borcí. Můžu skočit doleva na tu kuši. Teď, když je otevřen. No nemůžu, to mě jo? Zabijem, ne, nemůžeš, no. Můžeš, teď. Teď, no. A teďka do toho portálu. Dobrý on, to si děláš srandu, že ty jsi to minul, kámo, to ne... Kámo, to kdybys chtěl udělat, to neuděláš tohle. No to právě nejde, já nechápu, já mám prostě smůlu v té hře, že jo. Mě tě je tak líto. Kámo, ale tak... To prostě nejde tohle. A to bylo hrozný, to mě bolelo za tebe normálně. Asi jako tohle stejně. Ne. Ty asi udělal, že to trefilo, je to normálně. Teďka mi to trefilo. Teďka tě to trefilo znovu, no. Ty krásno, to jsi si vybral mapu teda GameRay na internetu. Ty krásno, to je. To teda nevím, co máš za zdroje, ale kudy jdeš, GameRay? Dobrý zdroje, co? Mám ještě jednu, ale ta už je taková jako hodně těžká. Možná je o něco lehčí než tady, ta. Dobře, Marvex. Jo, aha, tady je to tady zase. No. Ne! Trefilo. Kámo, trefilo. Kámo, trefilo. Jo, fakt? Z toho se nevlečeš. Tady nikomu neutečeš, tady nikomu nemůžeš zakecat, tohle tělo se trefilo. Wait for it. Dobře. Wait for it, jasně. No, jen si do mě řízně, no. Pojď, Jirko. Já jsem neměl tě... Proč tě poslouchám? Já mám svoji taktiku a se tě poslechnu. Ne. Ty krásno. Musím skákat na ty raketky. Jasný no, pochopil jsem už. Teď pojď Jirko. Gamer už na začátku pak. Pojď Jirko, pojď. Tady takový ten tajný hlas, ten co ti ubližuje, ne? Pojď Jirko. Vůbec. Ne! My už to děláme moc rychle, zbytečně. Ne, no děláme. Tady Gamer, pomaličku. Pojď, ne? Co ty ta? Pojď Gamer. Pojď, ne? Čík, ne? Ty krásně, jestli toho se někdo dá. Hej lidi, tak tohle je, wow. Hashtag Gamerovi zdroje, ty jo. Dělej! Aha, tak... tak ne, no. Pojď, Jirko. Tak, teď. Teď. Dobře, už tě nebudu mást. Jimře, neštvi. Ale stejně nechápu, jak jsem to mohl minout. To já taky ne. To je prostě nemožný. Ty krása. Mně se líbí, jak má Jirka tu čepici. Korunu? No, tak ona to je spíš čepici. Ne! Co mám dělat? No na... No. Dobře. Dobře, Marve. Dobře, Hoverkáči. Ty vole, co je tohle? A teď. To je taková... Ne! A kdyby ještě o sekundu později, jak bych to stíhl. O setinu. Ty jo, dobře, Marve, jsi byl nejdál zatím, kámo. Ale jako fakt hodně dobrý. Kousek mi chybí. Chybělo malinko, k tomu bys to nebíjel. Čo chybalo? Koukejte na Gamera, ne? LOL? To fakt není možný tohle, ale... Jirka rageuje u toho, když hrajeme Trouble Mineville. Já budu rageovat u tohohle, tohle je prostě věc, co nejde třeba vůbec mě jako. Já si myslím, že každý má něco, co mi prostě vůbec nejde. Kam se mám jako dělat? A ještě pár kůl mi moc třeba nejde. Z toho skočit na to.
A kam mám skočit ale teďka? Běž na to střílítko a potom ne. Na to, co je na tebou teďka, na tu vrtku. Já ti nevěřím. Já bych šel skoč, doleva. Skoč, sem. No ale tam ti to chytne, že jo? Oh. Ty krásu. Co? No a teďka seš mrtvý. Ne, co jsem prostě to skočil takhle brzo. A kam mám jít, tam zprava nebo ne? Ty jsi šel zleva. Šel jsi tam nahoru nebo šel... Aha. Tak proč mi říkáš, že mám skákat na to střílítko? No protože musíš skákat tam a skočit, aby se ti to podařilo, víš. Jo? Já jsem skočil z toho střílítka, no. No jasně. Dobře, Máro, no. A kdyby se tě dostanu teďko, no, jsem někde slyšel. Tohle už je docela easy, tady tohle. Jo, pak. Ještě, že to je tady, jak je pro věc, jo, to je hrozně, že tam mám pár já říkám, že ta mapa je lehká, ale že tady... Takhle jo. No, no. A teďka tady nahoru. Jo, doprava, nezabít se. Doprava, nahoru. No a tady jsem umřel. Taková se wow, tady ještě to otočí další, já jsem blbec, proč jsem běžel tak rychle. Když to je hrozně těžký, kámo. Pak jsi načasoval, tam musíš právě počkat a načasovat si to správně. No to, celý to je o timingu. Kámo, tohle to je mega těžký. Nejvíc tady je to tady je nejdůležitější, nezaspat na začátku, proběhnout první, potom tady, jít pomaličku, tady to rychle proskákat. Ale i a to potom jak se tady otočí ty, tak musíš rychle proskákat, taková vyjde čas. A pak jít sem. A už jsi v pohodě. Jo, kam jsi spadl? Když tam je díra. Jak se mu myslel? Marve, víš, že jsi pěkně zlej? Takový jako škodolivý smích tady na mě. Nebudu to s váma hrát, když se na mě budete takhle chovat zle. No tak nemyslíme. Já si jednou hypnu, udělám si takovýhle s nima putu. To vypadá zábavné. Hele, ale teďka jako teď, tam... Teď. Pozdě. Dobře, pozdě, dobře. Teď, po týhle, teď. No, tam jsem mohl, no. Teď už ne, no. Kámo, tam nemůžu, to neproběhnu. Ale já nemůžu jít rychle, protože půjdu rychle, kdo to narazím. Tak máš jít pomalu. Tak já jdu pomalu a pak to nestěl a pak vydavě. No, ty... ty jsi tam šel pomalu, zastavil se, zvrátil se a pak jsi tam šel znovu, počkej, že jo? Něco vzal. Kámo, až tam budeš ty, tak mi to ukážeš, Gibři, jo? Ukážu, do té doby buď potichoučku. Ti to ukážu. Ultimate Chicken Horse, hra, která rozděluje přátelé, Gibr, dívej. O, díra, Gibre, co? Nejvíc letí, to je. Moc stejně jako tady ta pitomá část s těma zubama. Ryb. Ryb Marvex. Ty krása, hej, tak tohle. Škoda, že jste nemůžu parknout, abych ti to ukázal, Jirko, jak se to mám právě. Já tady, když už předeš toho, tak si klidně vem korunku. Gamer, škoda, že to se můžu portnout nakonec, bych ti ukázal, jak to vypadáš, to dohraješ. Jako je to fakt škoda, no, brzí mě to. Ale jsem pěkný slepičák, ne? Jsi slepičák, no. Tady ta část s tím ledem je dle mohla jako úplně nejtěžší z toho všeho. Protože to musíš načasovat, ale. A tady musíš načasovat úplně všechno. To se ti lehce řekne, ono to právě není úplně jakoby o tom načasování. Ne je, Gamere, tam právě musíš počkat až... Když proběhnou to hnedka na poprvé a pak můžu nové běžet. No to právě musíš proběhnout. Hoši, tak teď mi poraďte. Chytrolí. Až běhnu, tak poběžíš, jo? Ne, když poběžím, tak se tam narazím. Teď! No. To je to, co ti říkám, já nemůžu běžet, já musím jít pomalu. A ty jsi vyběhl asi až vteřinu později. Ne, vyběhl jsem přesně, jak řekl teď. To ne, pak vyběhl si trochu později. No, později. Ale kámo, já ti ukážu. Hej, tak se tam dostaňte, ukažte mi to, vy jste... Ježiš! No, jasně, Máre, tak jo, zůstaň se na začátku, díra tě v cucle. No, gamer, to je už na druhý překážce. Vy jste fakt pomocníci. Já odsud, že to s tou udělal. No, takhle to má dělat. Takhle. No pojď. Ježíš. Ale musíš tam dostat ještě, víš? Že to je lehký. Jo, hlavně nevinout portál. No.
ani nejde minout. A nemá vej. A nemá vej. To bylo pozdírko. To je fakt na dobré místě, Jirko. Ticho, ticho. Ticho. Tože, mi se něco líbí, jak vy se smějete. Máru jsem tady byl jednou, Gamer ten to neviděl ani z rychlíku. Ale oba dva jsou vysvátý, jak řekli. No tak, já na to ne, nic neříkejte, ticho buďte, nic neříkejte. Teď! Teď! No, no, no! Já měl strach. Teď? Marve, tam musíš jít prostě pomalu, chápeš to? Cože? Hej, ale že jsem vypěl teďka dobře. Marve. Já jsem si počíkat, ať si nevidím. Že jsem vypěl dobře. Prosím. Hej, běž do prčic. Tak jsem tady na Marvice. Teď ukážu, jo? Čekaj, Gamer, ten sám byl pomaličku. Teď procházím po jednom. Po tom ledu, no, Marek, ten dobrý. Pojď, Gamer, už můžu rychle. Já jsem jak na ledu. Ježiši, Gamer, na on! On jde celou dobu pomalu, aby pak na konci skočil do šípu, já si zblázním z tebe. Kámo, ten tohle je nejvíc, jako. Ale mě Jirko si úplně brutálně pokazal tam nahoře. Proč? Mně se vždycky líbí, jak vyběhneš tak o dvě vteřiny později, než ti Marvej zřekne. To asi jde zpomaleně. Aha. Já prostě no jo, teďka jsem viděl, že to trefilo, ty. Zkusuj si tady brchat. Já si omluvám, mě dneska úplně ty jo, už hrabe. Dotočili hrozně moc videí a... A už jsem z toho úplně mimo. Kámo. Jirko, až dechnu, tak pověš. Ne, ty už buď ticho úplně. Teď! Já jsem zabrzdil, to viděl, že jsem se otočil. Otočil se, otočil se. Já jsem viděl, že jsi jenom rovně. Ne, otočil se, fakt se otočil. Já podle mě tam je to fakt jenom o tom, že nesmím jít tak rychle, nic víc, já nesmím běžet. No a když půjdeš pomoct, tak to nestihneš. Nestihneš, pá. Víš, tady se nedá nic jiného než běžet. Dá, snad na joysticku můžeš jít páčkou pomaličku. No asi ne. Jo, vlastně tady je sprint, že? To si neřekl. Tak já to hraju na klávesnici. Gamer, já po 10 dílech učákám, že mě vysvětlovalo některý, jak to větne. Já ne, já to prostě nedám. Hej, co to je dneska za den, fakt? Ty krása. Podrž Bčko. Okolo mlínský. Pozdě. Za čtyři línský. Kolo se nám polámalo, udělalo. No, ty to nebylo úplně špatný, Marve. Už to bylo lepší, no. Ale blízko. Teď to, takhle si to musí dělat, tam musíš přiběhnout, pak se zastavit a pak tam spadnout. Jako tu na to nestát, příš ne třeba. Já jsem chtěl na to nestát, ale... To se nedá z toho pohnout, tak jsem chtěl vyskočit, ale to už tam byla ta pila. Já si myslím, že to nikdy nikdo nedokončí. Dokončíme to. Já jsem si to nikdo nedokončil, že by byl první na internetu, kdo to dokončil tohle. První na světě. Tak to muselo končit. Já to vzal trošku hopem. Ne. To si děláš srandu? Ne. Pro mě Marva, soustředil jsem se na svůj skok. To je, tohle to už docela zvládám sem, tu pasáž. No tak už si ujel 10x, jo? No tak vy taky jste 10x. No ale ne tak daleko. A tady tohle je prostě ale...
Teď! Marek si buď ticho, prosím tě. Teď bych to dal. No teď si to měl úplně krásný, ale. Pozdě. Úplně krásný. Teď! Ne, to je špatně. Hej, tak mě neříkejte nic prostě. Ne, vy mě akorát znervozňujete prostě. Vy říkáte teď, já jsem jak pes bojovej, hned běžím. Jirko, trhej. Jsi pes, jo? No, skoro. Mám jedno kámoše. Je to doč? Je to doč. Lol, jak jsi tam probugoval, Marve? Easy. To se mi nejde vůbec. Hej kámo, já, kdyby tady nebyly ty ledy, jo, tak bych byl víc v pohodě s tím. Já bych vám to rád ukázal hrozně moc nahoře, jak se to má udělat. Ale prostě, to se mi líbí, jak jakože ty ledy, to prostě nejde jako s ním, ano. Nebýt těch ledů. Prosím ne. Tak mě procházku, Jirko. Proč jsem to udělal? No proč? Ach jo. Taky zajímalo. Gamere, udělej to tak jako my, musíš běžet tam a pak oni se otočí v jednu chvíli, že to můžeš proběhnout a proskákat, prosprintovat. To je právě hrozně nebezpečný. Tak my to vždycky přežijeme, ale ty říkáš, že to je nebezpečný. Aha. Dívej, pojď Gamere, pojď. A teďka už musí běžet, už tady musí běžet dole, no ty už pozdě. Jak pozdě? No protože už se zastavil, teď už ten koloběh není takovej, že nebudou zároveň otočený ty placky a nebudou ty pily nahoře. Víš? Do prčic. Ty krásu, že tam nás ještě čeká hodně velký peklo. Víš? No to jako... Dobrá, jako přes ty kytičky proskákat. Na dík. Musí být, jak jim vždycky zaspí a dáš na tu druhou vlnu, no. Já si počkám v klidu. No a pak tady nemůžeš nějak takhle proběhnout. No a pak umřu, no ale tak jako... Protože pak ti vadí hrozně ty ledy. Jirka se vrátil teda. Ne, vrátil, mě to neportlo, protože ty se sportnul. Ježíš, prosím. Hoši, já jsem to přeskákal. Viděl jsem to. Ale pak mě zabila kuše. Kuše. Ach ty kuše. Jirko, proč si nejdeš pro ten coin? Nechci ho. Když tady nevím projít tady tím. Pozdě. Teď. Marve, neraď, prosím. Ono to bude hrozně pomalu. A nebo hrozně rychle prostě. Ne, tam bylo to, že tam musíš vychytat, tam je jeden konkrétní moment, kdy se to dá přejít a to je jednou za tak 8 vteřin. Prosím tě, že to říkáš hlavně ty, který tady nepřejdeš ty ledy, kde je jeden konkrétní moment, kdy to jde proběhnout. Ale si tam stojíš hodinu na startu, zas. Prostě. Ale tak všechny... Mně se to hrozně líbí tohle, jak game prostě jako ví přesně, jak se to má udělat, kdy je ten moment. Nejraději by mi to prostě celý, já to můžu už byli, vlastně já už můžu celý vyřešit, ale bohužel, nejsem schopný se tady přes ty ostny a ty ledy. A když jo... Ale já bohužel přes ty ledy prostě nemůžu projít. Jirko, ty musíš pochopit to, že já jsem slepice. Slepice nemají rádi zimu. A co je led? Voda. Zima. Ale vodu mají rádi, ne? Prostě já s tím mám problémy. Tak už slepice nepijou zimně vodu. No tak zkoušel jsi někdy položit slepici na led? Ne. Hej, tak teď jsem to běžel dobře. Zkoušel jsem někdy psa položit na led? Hej hoši, vy už se někdy nevnímáte to, jestli já tam běžím nebo ne, prostě. Tak vy běžíš tam umřeš, jo? Poslední dvě kola. Se dáme na pohodu. Tak je hoši. Základ je... Nečekat. Být pozitivní. Jo, pojď to dáme. Pojďme sám, pojď počkej, sprintuj. Jo, už můžeš, já jsem. No, vidíš, a dal jsi to. No, a Maroš to nedá, protože tam čekal. Teď si přeskočil na ten druhý blok, no. Teď ne, když to otevřeš ty dveře. Teď musíš. Musíš počkat, až moment, se otevřou dveře, jednou to vystřihne a teď. No to už nestihneš. Počkej, jak se budu zavírat, Teď. Gimři. Tak jsem tam. Aha, lol. Já jsem umřel, že tak už jdeme. Jak se skáče tady to? No tak tohle je mega těžký. Dobrý je skákat směrem na tu raketu a doprava.
Jo, takhle. No ale jako jsem blízko už teďka, jo? Máme poslední kolo, Jindřej. Já vám to potom ukážu, jak se to dělá tam nahoře. Kdy potom, jenom se zeptám? No, až tam, až se tam ustanu, že jo? Už tohle je skvělá hra. Ježiš, moc rychlej jsem byl. Yes. Marvek, se všechno záleží na tvých rukách. Dobře, gamer, to se nebude ani štět. Ty krásu. To jsi ani nevěděl. Ne, to bylo vypočítaný. Dobře, gamer. Vidíš, takhle se to dělá. Ježišmarja. Bez tak je ta veverka menší. Kámo, teď jsem zvědavej, máš teďka poslední kolo, poslední pokus to tam proběhnout. Jak říkáš, teď, teď. Ježiši Kriste! To není možný! Hej, pojďme to dát, hoši. Počkej, prostu jíš gol, dělám si pysrandu. Minutu. To stíhám. Já to dám, borci, věřte mi. Já jsem zřel. Věřte mi, já to dám. A ty se nespawne? No. Ne. Že můžeš tak jo. Tak takhle jsme to měli hrát, nejde to nastavit, že furt můžeš se respawnovat. To za ten čas nedám přece. Dáš. Pojď Marve, pojď. Hele, to jsem tady Marex. Já už se budu dívat jenom na Marva. A... No jo. Počká, tady budu zase to. To je blbý to. Nemám čas. Tak, a můžeš to přeskočit ten oranžovej. Nejde, to nejde přeskočit. Musíš se dostat do žlutýho. Já bych to zvládl, kdybych měl čas. Ne! Hej, pojďme to dát ještě jednou a dáme si tam na začátku portál, do toho okay. Místa, kde jsem to nemohl dát. Teď. Co? No kdybys tam potom šel, tak bys to dal. Teď ne. Proč ne? Tam si to měl špatně. Tak a možná to vidíme jinak, nebo já fakt nevím, ale... Ukaž, Marve. Výborně. Hej, tak jste normální. Kde uni? Kdo se tady smál? Já. Pojď. Hej, tak teď to bylo ale to. No, teď to bylo správně. Bylo, no. Tak se koukejte, jo? Sledujete? Nech se tam dát dva portály. No ukáž. Počkat, já jsem se špatně díval. Jo, to modrýho musíš. Ne, musíš přeskočit ten červený. Ne, nemusíš do toho modrýho, z modrýho do modrýho přece, aha. Takže modrýho. Ne, aha. Jo? Do modrýho. Z modrýho do červeného. Do fialovýho. Ne, počkej, do fialovýho nahoru. A tady nahoru. Chápeš? No. Vidíš. Počkej, to zabije ten strom! Nezabije. No, dobře jsem se tak. Tak pojď, Jimre. Ty to buď dobře dáš, jako brzo zatočíš, nebo moc brzo... Ne. Čel jsi pozdě, Jirko. A gamer dělá co? Kouká. Vypočítává. Calculating? Tak. Jinak nám se to všem točí trošku jinak, jo? Jak podle toho, kdy jsi to startnul. Ne. To měš, kde to gamer dá. Já nevím, jak to mám udělat tu kytku, to nejde. Přeskoč. Hej, já nemůžu prostě ty pily dát, to nejde. To nejde. Já mu ty kytky přeskočit. Měl jít doprava víc, gamere, a přeskočit jako zprava s rozběhem. Hezky. Yes. Ty vole. Jsem se moc rozeběh.
Ale sleduj, sleduj. No, tak se koukám. Ukáž. Takhle. Vidíš. No ne, tak ale dal jsem to. Přeskočil jsem to, ale prostě ona mě hitla v tom, no. A tak to... Ježišmarja, tady jsem to měl tak pěkně načasovaný. Ne. Yes! Yes! Ty jsi to dal? Dobře ty. Dobře ty, Márve. Kráso. Mě ty blahout. Udešel, Zirko. Musíš máš proskočit. To po druhý? Jo, čupnout si ty pravý a proskočit tu levou. No já vím. Ale to je prostě s rozběhem, podle mě. S rozběhem, samozřejmě, se sprintem. To už někdo říkal. Ježiši, já jsem se neskrčil. Proboha, úplně amatérská chyba u kytek. Ne, já už na to nemám nervy. Já už taky nekávám ty kytky. Já říkám, že jako... Konec. Sranda, já konec. Dneska si utknu. Konec. Teďka už bych jako tady nadával za chvíli. Konec, já taky, já jsem úplně mám spocený ruce, úplně vůj, mám sevřený zadek, hrozný. Každopádně. Já bych tady ukončil, doufám, že se vám tohle video líbilo, Marvex to dal, obrovská gratulace, jako klobouk dolů, neuvěřitelný, šíleně těžká mapa, na schvál můžete napsat do komentářů, jestli jste třeba vy tuhle mapu zkoušeli, jste ji třeba někdy dali, odkaz na kanály kluku máte dole v popisku videa, pokud máte nějakou custom mapu, nezapomeňte nám ji poslat do komentářů a budeme moc rádi, když nám dáte odběr nebo like, nebo prostě nějak nás podpoříte tímhle způsobem a my se na vás budeme těšit v nějakého dalšího videa, mějte se hezky a ahojda. Mějte se hezky, ahoj.